Krásné ráno, je tady Život ve hvězdách, pořad ze světa slavných. Dagmar Jandová alias Kvízová dáma je další z lovců, které jsme během léta navštívili a vyspovídali. Spolu s dcerkou nás tato sympatická meteoroložka a vášnivá fotografka vytáhla na pražskou rozhlednu Doubravka pořídit nějaké ty fotky. A rozpovídala se mimo jiné o 25-letém manželství, ctitelích i rodičovství. Život není vždycky jednoduchý a nápor na psychiku nás všech může být v dnešní době náročnější více než kdy dřív. Známé tváře českého showbiznesu se při příležitosti nového podcastu o mentálním zdraví rozhodli promluvit o svých trápeních. V otevřených zpovědích padala slova o alkoholismu, úzkostech, anorexii i depresích. Málo kdo by to do něj řekl, ale když zrovna neskotačí na pódiu se svojí kapelou Činasky, zbalí si frontman Michal Novomalátný pohodlné boty a samozřejmě celou rodinu a vyráží objevovat krásy přírody. A na jeden takový výlet nás Michal minulý víkend přizval sebou. Ženy, víno a zpěv. Tak by se dala popsat správná narozeninová oslava. A přesně takto to vypadalo na oslavě 79. narozenin hudebního producenta a muzikanta Františka Janečka. Na takovéto slávě samozřejmě nemohly chybět zástupy slavných gratulantů. Tak a pro dnešek je to vše. Děkuju za pozornost a za týden se budu opět těšit na viděnou.